Takže přátelé, mířím směrem domů. Měl jsem unikátní štěstí, našel jsem pár takových šikovných větviček. Tamhle koukám, že vidím i západ slunce, jestli se mi podaří ho zachytit. Trošku, no, není to úplně ono, ale aspoň nějak. Takže dneska budeme ještě dělat dekoraci, no spíše zítra. Protože dneska nevím, jestli to dám. Fyzicky to asi už dneska nezvládnu. No každopádně krásný den přeju, hezký den a budu velice rád, když toto video kouknete, případně mi něco do něj napíšete, klidně i blbosti. I blbosti, i negativní reklama je reklama. Tak, hezký přátelé, hezký den a mějte se a hezké svátky.